To kopeš, vole. Já budu dát ty minut tvoj. Petra, víš co? My jsme vyšli pro tvoj noty. To kurví. My jsme zjistili, že na tohle ta java prostě nemá. Ty na to máš, ale ta java na to nemá, jo? Že tady už jsem se předtím taky bořil. A počkáme, to drží. Takže jestli dokážeš tady tudma, tak už to pěkně tudma. A tak to budeš návrh, tak ta už je pohodová. Tak tu bilánu, tady na tvrdý gol. Tady dobrá. Co je? Dělej, když já to spravím, tak... Já jsem mrdal kulí, vole. To asi. Ty čo, jsem vůbec dětnej, já to vydělal místo mě, jo? Aj grrr. Aj grrr. Zabáči. Dobře, co clo. Tady neprojede ani Tomáš. Tady pro tvoji show pásí. Já to obětám je udělat pro show. No ať to tady vás projedeš. Pojď to moc, vole. Ale pěkný zářez. To musí vyletět tak svíňa. Já bych ho hodně rozpal, abych teda hlavou šel halůzy, no ale to vyřeším na příště. Bankrot! Jsi nebyl? Hej! Za motokrosa to, kurva. A ty když valíš mangové stran, že? Jak ho na svět děláš? Dobrý, šli dopředu. Návrh, teďka, už jedeš. Můžeme dozadu? To si vyřadit, ne? Já mám to brání. Kote, vyřadit si vůbec, mám to brání. A to sám zval. A to spolupráci. Petře, proč to hážeš po zemi? Já jsem tady s tím, že jsem vole, ztratil, když jste jen. Ty jsi ještě toho? Já? Ne, to nebudu doufat, já to hodím kamení do příště dobrý. No ne, tu má. To radši ještě musel pro traktor, vole. Dobré, dám. Sám zase točí jak chtěl. Můžu spát tady musíš tam. To je nějak v táborku.